Knižní novinka o životě a hvězdné kariéře Michaela Jacksona. Cestujte zpátky v čase a prožijte neuvěřitelný příběh krále popu. Od jeho tragické smrti přes zlaté roky jeho solové kariéry až po spolupráci s bratry ve skupinách Jacksons a Jackson 5. Nahlédněte do života tohoto génia, poznejte jeho démony a hlavně hudbu, která zanechala nesmazatelnou stopu po celém světě. Kniha je doplněna dvěma sty fotografiemi, časovou osou Jacksonova života a jeho kompletní diskografií. Michael Jackson, zpátky v čase. Příběh jednoho z nejpopulárnějších a nejkontroverznějších umělců všech dob.